myslet, okamžitě se stal křesťanem, Bokovice a Prokouk. Tady nezletilec se domáhá Mariánky na volný kloubě. A tak, jste gramotní, čísí odpadno jsou, no, myslím, dáme. Další kolekce, která tady je neúplná. Dělám nikoliv pro Evropskou unii, ale pro radost, to bych se s váma chtěl rozdělit. Posvátné obrazy, ty idoly jednotlivých národů. Takže od nás to jsou blaničtí rytíři, kteří dělají poštářovou bitvu v těch flekových pyžánkách. Pokud by to někoho potěšilo, jsou tu taky reprodukce v poloviční velikosti za pár drobňáků. Je tak pro zajímavost. Kníže pan Čvancelbek touto reprodukci má na vorníku na svém osobním hajzlíku ve vejšce kliky, prý, aby neusnul, když vyměšuje. Máhá to. A prý neustále hledá, kdo je na tom nejhůř. Já vás nebudu nutit ani vyměšovat, ani o tom přemýšlet. Nejhůř je na tom tenhle pod tou postelí, že tenhle co mu nastavili nohu a zrko. Vyrazil to druhý oko, jak on tím sukrem. Nemám rád, možná mám rád, že tenhle, který manželku zamkl v Dírerově rytině do pásu cudnosti a má dokonce snad ve znaku ten klíč, to se dá na ostudy. A tak podobně. Slovenský idol Jánoš. Studoval v semináři, bohatý bral, ulídal. Smilování paničky to taky bylo, nebylo asi moc hustý, protože většině hodili panduři do kopců. Času nebylo na zbyt. Kdo byl někdy na Slovensku na Lazech, tak ví, že tam všude opravdu mají hrášek, ale sterilizovaný pechovkách, dokonce klouže mnohem lépe. Bez seknutí do opasku samozřejmě. A jak to bylo s tím, že skočil sám na hák, je vidět z tohohle malinkatého detailu. Když tady pan byl zvé, že dostal milost, ano, kat pravil špíha a nastavil nohu. Jinak. Nejvíc slovenské bratry pobožuje, že jsem skutečně kvůli tomu studoval hromady obrázků na skle, kde on krásně cítuje. Tady jsem zapojil ty nožky do žváše, takže za vteřinu ho budou mít rejži. Jeho věrný popíš Borovičky dostal do oka váškou, zatímco zrádný gajdošík, který neustále práská, kde jsou, tady na dudy vysílá smetuna. Tyhle akty mají taky takovou zajímavou historku. To jsem vystavoval v Oseku asi před 5 rokama, 21. srpna, což je zvlášť asi utěší. 21. srpna, když byly lidový noviny plný invaze, tak najednou sloupeček. Nahé ženy pokously dýchy. Opatři stěžovali, že tyhle dámy jsou nahý. Přijela nějaká komisí, zjistila, že je úplně blbej, jsou oblečení. Takže ta první. Klíčová otázka, proč se mílí? Odpověď je jasná. Dobře olepená žena. A tohle je zase, co bylo dělaný Mirán. Taky jsem se vám na to předvídal. Mirán. Když si všimnete, že má ta dáma při držení vigilie vypito 5 lahví sovětského igristýho, napočítáte 6 špůnků. Kdo pak si všim, kde si ta dáma chladí tu 6. Ano. Kdo z nás vidí kocouru, vidí, že přesně v té poloze, kdy rozvažuje, zdali skočit či neskočit do klína po kopice sloveným potkánkem. Gotický
plačící anděle, je tam jedna linka, tomu do místo zvuka teče z nosu, protože je tam zima. A tady na stuze nikdy nezapomeneme pro jistotu uzel. Zavěsil jsem ten obraz na Žižkově v jedné hospodě a tam. Jo, a čestně se vám k něčemu přiznám. Původně měl mít i klasický mřížkovaný průčuch. A když jsem byl nad kotníkem, tak ta noha byla tak deformovaná, že jsem radši využil tohoto možného. Přiznávám se, že se vždycky všechno nevede. Ale cestou jsem viděl, že prodávají placky. Milují utopence, může milovat utopence. A pro ty, kdo nejsou znalí, když ladovský vodník vystřše podníků, ten obličej je podle poslední ledové fotky. Že? Akorát, že vodník nebylo, proč by měl vyrožený opok nejpem. Klíčová otázka, proč se mi vidí. A tohle bylo zase dělané pro surrealistickou výstavu ve Hvězdě, v letohrádku Hvězda. Je to v podstatě replika, protože zase se něco nepovedlo. Sežrali mi to nohy. Nedovedete si představit, jak to bylo pohlavný, když tam byly jenom ty středový dočka. Jsme to pocítili tak vybalili do čista požraná dáma. Ale jinak nebýval zvykem. Jinak proč zrovna tohle? Jeden ze surrealistických výtvarníků, Němec Max Ernst, když se opil, díval, že se nejmenuje Max Ernst, ale že se jmenuje Lopo a je náčelník pták. Takže tohle je Lopova neteř. Proč pilná dívka? No, protože má v rozkroku dvojitou cirkulaci. Za tyhle ty bludičky může český sochař Jan Gebauer, který udělal takovou vynořující se ponorkovou sochu, která se vynořovala do toho a zatvor. Jak jsem čudal, když se vynoří a zamoří, tak přijít tyhle labutě, co nemají ty skroucený krky, a jsou to ty baltánský, co má krky jak svíčku. Bludičky. UFO s kamufláží pro střední Čechy a okolí. Není třeba vysvětlovat. Tohle původně mělo vyset na zdi, takhle to bylo s nápisem mikrovlnka. Vy si každý mikrovlnka, ale co? A ti odvážní, kteří to otevřou, uvidějí hlupě proč. Za vámi tekuté sny. Dětství jako malé pachole jsem měl pozoruhodný sen, který se mi vracel. A sice, že jsem později jsem zjistil, že se jednalo zřejmě o první polovinu 14. století, podle toho, jak ten hrádek byl stavěný, že jsem sobě kojná oběšen, protože trhaje pánovi z Pratkovy Hody odložil jsem ho na pasece a rapla ho změr. Kromě toho ve bělém stavu, jako úplně malé romantické dítě, jsem věřil, že když se spáchne, se spoza hajzlu vyputá ledka. Jak jsem měl obzvlášť odpornej sen, jak mě rozsápali vlci, to mě strašilo rozhodnou, zřejmě jedno z mých předchozích úmrtí. A protože za války tak věčně bylo, že se bude bombardovat a že mi do roznice vleze bomba. Jo, a abych nezvlčil, tak jsem nesměl číst tatínkovi rodokapsy vrcholem vší drsné literatury Sienkiewiczowa Rudolfa. Matka Noc, tady bohužel není dobré osvětlení, a to je dáma, která myslí. Je to mladá medička od Pajova původně, o které se věří, že to je Věla Kolářová, manželka Jiřího Koláře, protože on dělal asi 40krát po každý polepenou jiným papírem, teda jiným typem písma. A páni lékaři umění říkají, jak je to romantické, jak je to výtvarné, jak je to nápadité a tak.
je 40krát, tak já dělám 80krát svým nákladem. Můžu Mikola Suza, tak vlastně nechci kopat na odpověď. Tohle snad není třeba komentovat, odstejpá nám to všem stejně. Tady máte ukázku z těch knížek.